Lidi, tohle je asi najlepší video. Tak ale sorry, ale tak dej si nějaký profíček. Gabko, já jsem předtím natočil úplně jak letěla ta lofta takto. Jau! Moje dráve, to je v brící. Ještě jednu gulaku, jdeme. Ty vogo. Já ti to hodím a půjdeme. Pozor, kameraman, keď to jdeme do kameraman, tak uvidíte červecu, lebo to je fotbal základ. Nerob, Jožo. Jožo. Tam je lopta. Tam je lopta, vidíte, tam bílé. Už máme minutu lidí. Za chvilku budou 2 minuty. A potom ještě jedna, dám ti to na 2 videa. Je to stačí na 11 hodin, hoď. Ka Může být. Já se toho půjdu zatočila do Facebooka, mi tak to vyšlo bohu. já jsem čul, že co to byl za zvuk. Ty vogo. Uhi. Ty vogo. Chytí to do ruky, chce to chytit a nechytí. Kamera! Hej, čo si máš do... Ty hajzle sebou! Hajzle. Keď skončí toto videjko, si to s tebou vyřídím. A tak půjdem na záchod. Na brzky bude dobře zjes. Ještě jedno video dáme potom to. Ale já už To nevydržím. Jožo, neru! Jsem čurák. Takže čaute lidi.